veselý den, milí diváci. Dnes je Silvestra a my bychom rádi přispěli s trochou humoru do toho dnešního dne. Přesvědčili jsme se, že humor v Čechách ještě nevymřel, viď, mami? I když teda často nám dochází, teda hodně nám dochází humor, ale humor v Čechách ještě žije, viď? No tak snad ne, akorát teda mě sklápalo osazenstvo tady, co tady sedí za stolem. Měli jsme natáčet všichni cestáci, všichni odřekli potvory. Takže jsme tady zůstali zase s Alžbětou, že? Protože já jak chodím po těch festivalech ezoterických, tak mi všichni říkají, zase budete natáčet, já vám to víte, že? A když jsem koukala potom na ty humory, co jsme natočili skoro za 10 let, takže vlastně jsem zjistila, že vlastně už od roku 2014 říkám, že už nic nemám, viď? A ono si každý rok něco najde, viď? Ale zase stačí jsem jedna cesta do Ostravy nebo do Brna a ty hned máš hodně humoru. No, tak já právě jako bych nechtěla se opakovat. To jsem jela do Ostravy na vánoční ezoterický trhy. A teď se musí vlakem, jo, a já vlakem vůbec nejezdím, jsem měla snad 3x v životě vlakem, tak jsem, že si koupím jízdenku, musím jako místenku, a známý mi říkal, prosím tě, nechoď tam, já ti to zařídím, no tak mi to zařídil a přines mi to, já koukám 35 korun, já říkám, Ježíš, to je levný, protože z Prahy do Ostravy za 35 korun, ale říkám, jezdím do Jihlavy za 30, tak to asi bude takhle, asi to tak bude. No teď tak jsem nastoupila a ještě ke všemu do první třídy, jo. Tak jsem říkala, první třída, to hodně slevili, protože a to bylo nějaký rychlík, nějaký pendolino, nebo co to bylo? No tak to bylo od dráhy rychlík, no, ale prostě jako oni seniori mají teďka právě jako slevu, tak jsem říkala, to je pořádná sleva, jo. To jsem si furt myslela, až než přišla paní průvodčí, tak jsem jí ukázala jízdenku, jako list z počítače, i zpětnou a obojí za 35 korun, takže já bych cestovala první třídou za 70 korun. Ona říkala, to máte místenku, kde máte jízdenku? A já říkám, no, to je jako jízdenka. Ona říká, no prosím vás, vy si myslíte, že pojedete do Prahy, do Ostravy za 35 korun první třídou? Já jsem říkala, no ono, seniori mají teďka jako slevu. Ona říká, to je sleva na druhou třídu, ale ne na první, jo. No tak seděli jsme tam 4 v kupé, to jsme se předtím bavili, než přišla paní průvodčí, tak v tu ránu na mě nějak potom zapomněli, mysleli si, že asi taky nějak to nemyslím. Že jsi nějaký podvodník, jo? No, že jsem možná i k podvodnice. Ona říkala, no tak to musíte doplatit. Já pan, no to víte, že jo? No tak na mě hodila 642 korun doplatit. Jsem říkala, no to naštěstí mám. Ona říkala, no abyste neměla, když jedete první třídou. No takže ostuda jako... To štěstí říká, že máš štěstí, že to máš náhodou u sebe, jo? No. No, ostuda jako hrom, to tam na mě nemluvili ani potom až do Ostravy, protože všichni vystupovali v Ostravě, vlastně byl tam i Japonec, no ten jako tomu nerozuměl, ale pochopil, jo, že asi tam mám nějakou podvodnici, nebo já nevím. No tak naspátek potom jsem si koupila hned, když jsem vystoupila, no tak to bylo za 108 korun, jo, takže druhá třída, takže to byl rozdíl, no. Ale stejně jsem nějak jsem se špatně tam nějak pochopila, že vlakem nejezdím, tak jsem stejně nastoupila, byl tam vagon jako číslo 2, tak jsem říkala, to je druhá třída, ale ono to byla první třída, druhý vagon, jo. Zase jsem seděla na svém místě. Zase šla do první třídy, jo. No, protože já jsem si to spletla, já tam viděla dvojku, viď, jak nejezdím úplně. Ne, úplně debil na vlaky, že vlakem už ani náhodou. Bych radši měla jít pěšky, viď. A co se potom stalo, že jsi se odhalil? No tak já tam seděla sama,
Teď jsem říkala, ježiš, já jsem tady sama úplně ve vagonu, i také ty další, tam byl jeden pán, tam seděl někde vzadu, ale přišel průvodčí, jako je mladý muž, a jsem mu podávala jízdenku, říkám, tak teď mi řekni, jestli to je špatně nebo dobře, jestli sedí, mě už to je všechno jedno, jo. Chtěla jsem mu říct, že mi to všechno jedno, ale on se na mě podíval, podíval se na jízdenku a vrazil a šel dál. A já jsem říkala, sedím dobře? A on říkal, to máte jedno. Takže ten přístup, jako jo, jaký to byl, takže mě tam nechal. No, tak já jsem seděla zase v první třídě, viď? Takže já takhle cestuju, jo. No, v Ostravě chtěla bych pozdravit Ostraváky, vynikající lidi. Já jsem tam byla druhým rokem a musím říct, že jako jsou tam lidi, když jsou třeba takový, vypadají hrubšího zrna, tak jsou v srdci vynikající, takže bych je ráda pozdravila. No, to jsem jim slíbila, že jakože potom nějak taky zase, že přijedu, víš, no. Takže také nakonec takový, takhle já cestuju, jo, takže vlakem už ani náhodou. A kam, musíš ještě říct, kam tam jezdíš do Ostravy, ne, ne, ne do dolů, ale... No, no, na vánoční esoterický, na vánoční trhy, esoterický já trhy, já myslím, co jsem to říkala, možná říká, neříkala. No. Tak jako vzpomněla, že vypadají hrubější, víš, tak aby se lidi nemyslili, že tam jezdíš fára do dolů. Takže to byla má takhle cesta s velkým trapasem, no, tak přežila jsem, co mě jo zbývalo, víš. No jinak ty trapasy, to se mě pořád nevyhýbají, jo, to já na tom mám patent, víš. Teď jsem zrovna, až by ta říkala, to řekni první, jsem dostala... Na narození dva balíčky soli od někoho, se od tebe, viď? Nebo tam nebo od holek. Ne. Od holek tady. No tak první byla himalajská sůl, to jsem spotřebovala, druhá taky nějaká sůl, tak jsem si ji nasypala do slánky, která mi už došla. A teďka jsem osolila brambory a čevapčiči, a ono to bylo málo slaný, říkám, ježišmarja, co to je za blbou sůl, jo. Já jsem to posolila znovu a teďka, když jsem to jela, to bylo hrozně hořký. Já pomím, ježišmarja, to je asi žlučník, jo, tak já bych letěla si do lékárny na roh na žlučník, jo. No a potom mi to nedalo, tak jsem došla pro zbývající sůl pro balíček a bylo tam napsáno hořká sůl, je to projímadlo, takže se vyzkouší, no, můžete vyzkoušet hořkou sůl, protože ještě, že jsem nešla do galerie, protože mě to celý odpoledne prohnalo, že štěstí, že jsem nešla někam. A ještě další zbývající dny, jo, takže jsem měla volno. Takže jsem strávila na záchodě, jo, takže svou vlastní blbostí, jako. No takže to a ty jsi to necítila v tom jídle, jako když jsi se tím osolila čevapčičky? No, no bylo že to nějaký... no bylo to jako málo slaný, ale hořký, no. A já myslela, že mě chyt žlučník, jako, já pám, ježiš, mě z toho asi chuť, tak já poletím si něco na žlučník, a to jsem naštěstí nešla, když jsem zjistila, že to je hořká sůl na projímadlo, no, tak vyzkouší, no. Tak kdybyste někdo hledal jako projímadlo hořkou sůl, jo, to se... To je 100% vyzkoušení, no. Jak říkám, s humorem jde všechno líp, tak já mám taky za úkol zvát hosty, jo, do studia na natáčení, no tak to se mi teda daří, bych řekla 100%, ale jako v uvozovkách, protože to mám s tím zkušenosti, nevím, jak se mi to daří, ale prostě, když jsme natáčeli s panem Jiřím Suchým, takže to bylo úplně, bych řekla, na celý seriál, protože pan Suchý, dostala jsem na něho číslo, on říkal, zavolejte mi začátkem září ve středu dopoledne. No tak já začátkem září ve středu dopoledne jsem byla v Itálii, jo. Jsme byli na zájezdě, no tak já pamětná, že mu musím zavolat ve středu, jako začátkem září, tak jsem mu volala z autobusu 10 hodin a on se zrovna zbudil, co jsem ho zbudila, tak byl rozespalý a já ještě, pane Suchý, já vám teda volám na cestě do Bolzána. Teď on, cože?
jako, kdo volá z cesty do Bolzána. Z toho byl úplně konsternovaný. Já jsem říkala, víte, já jsem vám měla zavolat ohledně natáčení. On říká, no to jste, no jo, to jste měla, no ale cestujete do Bolzána. Já mám, no, no to já musím předběžně, víte? No takže jsme se domluvili, že přijde natáčení v 10 hodin ve čtvrtek, a jenže on mi dal číslo jenom na linku domů, jo. No a ne na mobil, to on má jako ten tajnej, nebo jak se to říká, viď? No, no tak, tak já jsem mu volala, jo, a teď jsem se nedovolala, protože byl v divadle, teď měl přijít 10 hodin a ono bylo 10, ono bylo 10:30, 11, pan Suchý někde. Tak oni všichni, tak mu zavolej, tak jsem mu volala, jenže to bylo domů na linku, tak potom napadlo tady Péťu zavolat do divadla. Tak jsme zavolali do divadla a teď mi ten režisér nebo jeho prostě tam spolupracovník říká, no ale on jel na nějaké natáčení. Já pom, no jo, ale on tady měl být 10 a ono je 11, jo. A já na něho nemám spojení, protože on mi dal jenom číslo do bytu a to doma není. No tak nám dal číslo a tak, aby nám zavolal, dal nám teda, že mu zavolá, jo. No tak mu volal, ono nic, ono bylo 11:30 a potom pan Suchý volal. Já jsem říkala, pane Suchý, to jste vy, kde jste? No já jsem objel nespočet vesnic, já už to nedokážu spočítat a nemůžu se strefit, já k vám jedu. A já jsem říkala, no ale já jsem vám popsala cestu. On říká, no jo, ale já jsem lístek nechal u telefonu, jo. Lístek na cestu jsem nechal doma u telefonu. A já na něho neměla mobil, tak jsem mu to vysvětlila. Pam, kde jste? On říkal, no někde tady jsem ve slepý uličce. Já říkám, tak když tak byste vyjel, tak že byste mě trochu nějak navigoval, tak vyjel tady u Kiky, jo. Tak já jsem říkala, víte co, tak tam zůstaňte, my pro vás přijedeme. Tam přijeli pan Suchý vedle auta, nás vítal s otevřenou náručí, říká, co já jsem zažil. Já jsem objel takových vesnic. Já povím, no ale jste měl ode mě jako přímej, jako jak se sem dostanete, no když jsem to nechal u telefonu, no. Začali jsme ve dvě, já už jsem měla být v galerii, viď, no, takže to bylo, jsem musela volat, že přijdu pozdějc, viď. No tak to bylo teda, no, aby oba jsme byli vynervovaný, jak já, že byste mi nadávali, viď? Pan Suchý byl z té cesty celý zničený, viď? Protože objížděl, já nevím, kde byl, až někde u Kolína, viď? Někde. Prostě v těch vesnicích. Sejdeme se u Kolína. Já říkám, a jak jste to hledal? On říká, no hledal, no, teď víte, jak jsem to hledal. No, ale dopadlo to potom dobře. No, no, nebo třeba jsme... si našla, dostala jako adresu na Polárníka, tak já jsem mu volala a on říkal, já bych mohla přijít koncem června, protože celý léto jsem pryč, já máme v létě nedatáčíme až v září, jo. Tak to spíš beru ten červen, no tak mi potom zavolejte a já se vám ozvu, jo, já na třetí hodinu, úplně poslední, jsme vzali depo na půl čtvrtou, tak já mu volala a říkám, tak vám volám poledne, kde jste? On říká, no, jsem v Drážďanech. Já jsem říkala, Ježišmarja, teď máte být tady na třetí hodinu. On říká, no to já tam budu, jako, já pám, no, odkud jedete? No, ze severního pólu rovnou, jo. Já pám, Ježišmarja, ze severního pólu. Jenže ona ta cesta z Drážďan, ono lilo celou cestu, tak to byla kalamita. Takže pan Polárník dorazil o hodinu později, nebo ještě to jsme si volali, až by ta volala, kde je, tak já jsem informovala, že už bude na Florenci. A on chudák přijel s ruksakem ryb, viď, smradlavej, nebo nějaký, to zase, já už jsem tady nebyla, viď, takže... No, on totiž si sebou vezl ryby. A akorát, že byl konec června, bylo hodně teplo. To bylo vedro, no. A cestoval už asi dva dny z toho polárního kruhu. Přece jenom do Prahy to je kousek pěkný, takže cestoval dva dny.
A teď přišel a já říkám, bože, co to tady tak smrdí a my všichni, a teď jsme schánili vykuřovadla a říkám, to není možný, to nedáme, nezvládneme ten rozhovor za takovýho smradu. A teď komu, já si vezu ryby. A tak jsme ho prosili, jestli to nemůže schovat hodně daleko od studia, aby jsme vůbec mohli natočit. A teď si představte, on ty ryby měl na zádech. A celý to, všechno to v oblečení smrdilo těma rybama. Tak jsme ho slíkli a on ještě jak přijel z polárního kruhu, tak byl nabalený jako na polárním kruhu. Čili on měl podvlíkačky, takový to termo, že jo? No. Podvlíkačky, takový to termotriko a ještě bundu. A teď jsme ho tady chudáka slíkali, ať se nezlobí, že ten rozhovor s ním nezvládnu, protože to byl takový smrt, jak ty ryby pracovaly ty dva dny, jo. A tak jsme ho slíkali do podvlíkaček, do trika. A on, ale já nic jiného nemám, protože zbytek smrděl s těma rybama v bačou. Tak jste mu říkali, něco půjčit. Víte co, tak budeme natáčet podvlíkačka, to je úplně jedno. Tak jsme natáčeli v termoprádlo, říkám, schovejte se hodně za ten stůl. Já to ještě jsme na něj přisunuli, že bylo vidět jenom to termoprádlo nahoře. Říkám, to nikdo nepozná, nebojte se. Tak jsme tam schovali za stůl. Když šel po cestě, tak šlap do hovínka, viď? Nebo lépe řečeno do hovna. A on to přines do studia. A on to ještě nebo k tomu, do auta. Jo, to přivez sebou. Takže to byl smrad na druhou. A my jsme teda odstranili ryby. A říkám, a pořád tady ještě něco pracuje, jo? A teďko my vidíme ty šlápoty, jak to takhle jako, víš, dělal takhle. A já říkám, ježišmarja, tak ještě hovno k tomu. Takže takovýhle já zvůletí, jo? Úžasný natáčecí den. A já jsem tady nebyla, takže jsem to přímo nedostala. A všichni tady, až tam Maruška přijde, ta od nás dostane. No, ona chudáko sem táhne ze severního polu. No, chtěli s rybama. No mě to nenapadlo, že on řekne konec června, že se mu to potom nehodí, že bude na cestách, že jede ze severního pólu. Ale počkej, my jsme vlastně neřekli to bingo toho všeho. No. Já jsem říkala, mami, jestli je aspoň trochu duchovní, tak ho pozvi. A ty jasně, úplně je duchovní, jo. A on si tady sedl. A říkám, tak se budeme si povídat o těch pyramidách na severním pólu. A on se mě podíval, já vám nic neřeknu, já v tom nevěřím, úplně to zapomeňte. Tak on chudák pod vlíkačka, jak tam seděl. A ještě říkal, o tom se s váma nebudu bavit. A já říkám, ježišmarja, tak to bude hezký rozhovor. Zajímavý. Ale náhodou ne. Ten rozhovor nebyl špatný. Jako. Byl to zajímavý rozhovor, akorát to nemělo nic společného s naším tématem. Ale jako zase to rozšířilo obzory lidičkám na cenu. Kdo se dostane na severní pol? A on byl jako žádaný jako tlumočník a jako vlastně tam provázel lidi. Jo? Takže to on... A já ho potom, jak se natáčeli, druhý den na toho slyšela v rádiu, teda, a potom i v televizi s ním byl jako, takový dokumentární film. Tak jsem říkala, tak to není úplně tak špatný. No, tak jo, akorát jsem ti říkala, mami, prosím tě, pokud něco ví o těch pyramidách, tak ho určitě pozvím. Jasně, všechno ví, to je hodně duchovní, toho pozvím. Tam objevili v Antarktidě, že on jako to je v Arktidě, ale tam taky něco je. Že objevili starověkou civilizaci, pyramidy a prostě, víte, ještě si vzpomínám, myslím, že někdo z redakce mu ukazoval ty pyramidy na severním polu, on se na to podívá a povídá, to není žádná pyramida. A my, no a jak se ten kopec jmenuje? Pyramida. No ale, tak, hele, tak, no tak takovýhle, jako já zvu lidi, ale zase aspoň se všichni pobaví, jako něco, jo. No. No, nebo jsme pozvala pana architekta. Jo, ještě počkej, jsme zapomněli říct. On přijel skoro dva dny, nebo prostě byl hladový, v letadlo mu asi nic nedali. Byl hladový jako vlk a chudák nešel natáčet. Tak na stole tam byly zbytky prostě z celého dne, tak sjedl všechno najednou, takhle se to do sebe házel. Tak když měl chudák hlad, tak... No právě. No, tak si s tím mami potom odnesla, víc, že si ho sem chudáka znala ze severního polu. No, tak to by mě v životě nenapadlo, až by tam, no proč jsi se nezeptal, já panu, mě by v životě nenapadlo, že půjde na natáčení ze severního polu, jo. Kdo by, jako by ho to napadlo, víc, přímo z cesty. Ale jako to video nebylo špatný, to on zase má přehled. To je určitě. No, nebo jsem pozvala pana architekta a on říkal, aby to taky na čtvrtek se teď natáčí, ve čtvrtek, a on říkal, a kde byste mi zavolala, aby to bylo co jako, nejpřínosnější nebo nejšikovnější. Já tak vám zavolám ve středu večer nebo ve čtvrtek ráno.
A on měl asi na jednu hodinu a mu říkám, to už jsem někde slyšel. To večer a ráno, já pám, no tak já to jenom říkám, že jste říkal, že byste chtěl co nejčerstvěji, jo, no takže prostě, no. Já hoc mám, no. Veď, pátek, večer, sobotu, ráno. No, já pám, no to je vlastně paní Janžurová, že jo, slavná scénka. S Holcmanem, a on se zrovna jmenoval Hozman, viď? No, a já říkám, a co mám přivízt, já mám všechno, co uvezete, a on opravdu přivez všechno. Potom ještě tady vyložil chudák celý modely, ale krásný, jo, to on je vynikající architekt, to já se musím říct. A všechny modely, tak jsme to stěhovali do studia. Asi 2 hodiny z auta, byť tady byl celý stůl jeho modelem, ale dobrý to bylo. No. No a pak mu kameraman řekl, to si schovejte, to ani nepotřebujeme. No, on to chudák. No, to bylo těžký, ty modely, víš? Trochu dost, no. No takže takovýhle mám já lidi, nebo s Pavlem Rožkem se známe celý léta a já mu volám v úterý, hele, takže ve čtvrtek, jo, platí. On říká, děkuji, že jsi mi to připomněla a my se scházíme na Opatově a teďka Pavel nikde, tak mu volám. Já říkám, prosím tě, kde seš, vždycky tady seš dřív, a mu říká, v posteli. Já říkám, jak to, že seš v posteli, kdy jsem ti volala. V úterý mu říká, no jo, ale něco mě porazilo, tak ležím v posteli, já pám, Ježišmarja, no to je teda nadělení, jo. A on, že měl první rozhovor a mu říká, když jsem ti poslal SMSku, tak já hned nic tady nemám, on to poslal někomu jinému úplně, jo. Že jakože nepřijede, ale to poslal až ráno, no takže takovýhle, viď, no. My jsme ho tam všichni, no tak se nedalo nic dělat, no ale potom ten pán, co mu to poslal, tak mi ji přeposlal, jo, že mu to nepatří asi. No, takže mám takovýhle prostě s nima natáčeníma, viď, s těma hostama, no. Musíš ty hodit taky, tady se všichni toho zbavili, co tady sedí, jo, a zůstalo to na mě, to ne, teda. Hodně co ty, no my tady máme, já jsem si dělala takový poznámky s Alžbětou, s její kadeřnicí, s Kocourem a Krištofem, viď, to taky bylo, jsme se tomu nasmáli, ale to musíš říct ty, protože... Jo, já jsem... Vezla si, měla výsina ke kadeřnici a náš Kocourek prostě se někde jako hodně pošroumal nožičku, že jí táhl za sebou a já tý kadeřnici volám a povídám, prosím tě, my nemůžeme přijít. A Fousek se hodně zranil a táhne za sebou nohu. A ona si myslela, že to je ten můj syn. A ona říká, no to určitě utíkejte doktorovi a prosím tě, zavolej, až bude v pořádku. A já říkám, ne, to už do pár dnů zvládnu. Asi za tři dny jsem jí znova volala, že teda přijdeme, že už ta noha je lepší, že už jenom trošku táhne. A ona chudák úplně vyděšená, ona říkala, my jsme celou rodinou večer seděli u večeře a říkali jsme si, co si za strašnou matku, že prostě syn má něco s nohou a ty ho táhneš prostě na nastříhání, že táhne nohu za sebou a co si za hroznou matku a všichni jsme to nechápali. Říkám, no ale ten Fousek je náš Kocourek, ne můj syn. No já myslím, že to jako jsme se tomu nasmáli, viď? No. No jo, ale ona říkala, my jsme z toho vůbec nespali, celá rodina říkali, co ta Alžběta je za divnou matku, že prostě synovi se urvala noha a ona ho prostě dobleče do třídu za mnou na stříhání. Tak to bylo hezký, jak někdy to, že se nějak mine všecko, ty informace. No, tak to se spíš nás to takhle drží, jako na nás to lepí, viď, takhle, no. No právě jako, proto říkám, že už skoro nic nemáme, že přesto přes všechno, že nás lepí, viď, no. To mi taky říkali, zrovna v té Ostravě říkali, my jsme se tak nasmáli, jak jste se učila nastupovat do kajaku, jo, to si pouštíme. Já jsem říkala, no tak to možná připomenu, jako to jsem kdysi si možná v těch prvních dílech říkali s Táňou, jako, viď, s Táňou. To byly ještě časy, no, viď? No, to právě. I když taky to se všechno opakuje, to, když se to nastříhá, ale to jsem vlastně, to bych, mám teda říct, že to mám ještě znovu připomenout. Ale když jsme nevyprávěli, jak se tenkrát úplně zbláznila toho autobusa, toho řidiče autobusu,
Na Slovensku nechceš to vyprávět? Já chudák vůbec nespal. No tak to spíš ty ne, jako ne, zase. No to jsme cestovali s Alžbětou na Slovensko a teďka jsme seděli u stolu s řidičem a po večeři tam jsme seděli, zůstali sedět ještě a já jsem mu vyprávěla jako taky, že se zajímám o UFO celý léta a on o tom nic nevěděl, víš, tak jsem mu vyprávěla, jak nám unesli bratrance, což je opravdu pravda dokázaný vlastně, a o UFO jako, a on, teďka on z toho byl úplně vyšinutý a ráno, teďka jsme všichni u snídaně a teďka my řidiče nikde, jo, řidič nikde. Potom přišel vlasy takhle celý postavený, úplně jak když, jak hřebíky, nevyspalé. Já říkám, Ježíš, jdete poslední. On říkal, hlejte, byste mi dala. Celou noc jsem nespal. Čekal jsem, že přijdou, jo. No, takže mě prostě, taky unesou, viď? No, že mě taky unesou, úplně prostě, no z toho byl úplně vyřízený, viď? Teď se mu smála, on chudák. Byl úplně, teď lidi říkali, hele, on je nějaký přivopitej doby, jak nás teďka poveze, jo. A co jsme cestovali těma horama, no tak to zvládnul, no, musel, víš. No já jsem se smála, jak vypadal, že opravdu také mu trčeli hlava asi na uši, vypadal, jako kdyby prošel hroznou hrůzu. No, tak právě. Jsme uklidňovali, viď, potom, aby se nebál, že si pro něj nepřiletěj. No tak právě. No, takže to bylo jenom vlastně to, že kdo o tom nic neví takhle, o těch mimozemských civilizací, nebo se o tom nezajímá, tak potom je z toho vyšinitý, to mi s panem Rožkem, ten je daleko dál, zase bude video s ním teďka nějak na Vánoce nebo na Nový rok, viď? Určitě, na že Nový to je rok. Vlastně, bylo 10. natáčený a on je fakt dobrý, že má všechny vlastně to podchycený, viď, že jak... Vyfocený, hezky. Vyfocený, to jsou jeho autentické snímky, no. Tak nás pozval taky, že nastoupíme do UFA. Pamatuješ? No, tebe pozval, no. Ty no tebe to, taky. Ty na to jsi... čekáš už tady. No já čekám, ale on jako v Olomouci na poli, on tam přistávají, viď, no. Tak mu říkám, prosím tě, kde jako nastupujeme? Mu říkám, no to ještě je ještě ve hvězdách. Já pak, jsi nám to slíbil před 2 lety, jo, tak čekáme, viď. No, víš, já... Jako furt říkám, že čekám. No, to mi říkala právě. Ty to vyprávíš, mami, ale všude, že čekáš. No. Až nastupíš do kosmické lodi. A ne každý to ale dobře jako zpracuje. No, to je pravda, to oni lidi potom jsou z toho v šoku. Na návštěvách to vyprávíš a jen tak třeba v tramvaji, v autobuse. No. A někdy ti jsou hodně vytěšený, viď? No, tak kdo se o to nezajímá, viď? Takže potom... No. Vyprávíš tak jako s takovou jako čistotou vnitřní, víš? No to už prostě... vlastně jsem říkala, jak jsem seděla v tramvaji. Vy jste byli... Jedno to bylo v Bulharsku. Ne, a pak počkej, to jste v Dubaji, na té nejvyšší budově světa. Na nejvyšší věži světa a opravdu tam krouželo UFO a oni mi volali. Fyzicky bylo vidět. I Krištof volali, babi, už jsou nad námi. Já pan Ježíš, škoda, že tady nejsem s mámi. S vámi, jo, tak koukám tak nahoru, ty trava jako blbec, koukám nahoru. A říkám, hele, a jaký to je UFO, jako kulatý nebo trojuhelníkový, a teďka okolo mě ty lidi, já řvu, tak jsem zjistila, že lidi poslouchají, co se nedalo asi, viď, že jsem měla rado, že taky i Krištof se shledává. Takže na mě, která se o to zajímám nejvíc, přijde úplně naposled, viď, mě rovnou unesou. A to já beru, viď, pořád. No, ale... A to tenkrát bylo velký, to tam za nima letěla armáda. No, navzájem se takhle honili, to byla nevěřitelný. No, byste mi to říkali do telefonu a já pam, Ježišmarja, no tak to jako... No tak jsem to komentovala a najednou jsem zjistila, že tam sedím sama. Oni ty lidi se přemístili, jak jsem seděla předu, tak se přemístili všichni dozadu, jako protože z toho byli úplně asi šokovaný, viď? No. No tak víš to, já jsem štěstí ještě neměla, viď? No, na to. Ale to já vždycky říkám, jako že prostě, ale jednou se dočkám, viď? No určitě, ale a rovnou nastoupíš, jak říkáš. Rovnou nastupuju. Jak jsi jednou tam na venkově vyprávěla těm lidem, že ráda nastoupíš do UFA. Taky jsi to asi nespali, viď?
No, celé... když oni nejsou připraveni, já říkám, musíme být připraveni, jako, jo, proto já to hlásám. A Pavel Roško říkal, on musí postupně, jo, jako třeba jako sám strávil, viď, v kosmické lodi, mu to připadalo jeden den a strávil tam týden, viď, tak říkal, co se tam všechno dělo, viď, no. To jste měli nějakou oslavu, viď, školy, že jste se setkali po 40 nebo po 50 letech s vaší třídou tam u vás na vesnici, na Vysočině. No. A ty jsem tam třeba začala po dvou sklenkách vínka vyprávět, že už jsi připravena na setkání s úplně. No, to jsme vlastně taky říkali, jako co... A že to bude na poli. No. Se pak druhý den báli jít vorat brambory. No, oni všichni z toho byli úplně konsternovaní, víš, protože to já normálně to jsou... Jsem byla na Vysočině, na vesnici, že jo, takže to jsou tam převážně spolužáci okolo, viď, takže už jsou všichni v důchodu, jako. Já teda vlastně taky, ale prostě. Ale a co děláš? Já říkám, no dělám galerii Cesty ke světlu a na cestách k sobě, tak jsem mi hned rozdala vizitky a oni říkali, a co všechno, já pánu, hele, hlavně tam máme Pavla Roška, jako na mimozemšťany, jako jo, takže já se o to zajímám, takže, no takže jsem jí vyprávěla, no takže myslím, že všichni měli dost, jako viď, no. Dokonce vlastně Franta, to byl jako, ten nás tam vždycky pozve a byl předsedou tam a jako, jakoby já říkám druhej Hamr, no tak říkal, já jsem tam byl ve studiu, co jsem zažil, přede mnou tam byl chlap, vykládal, to byl vlastně z toho, viď, honem. Já vím, no. Taky od UFA zrovna. No, vykládal, jak cestuje jako astrálně po Marsu, jak, že Marťani bydlejí, ale pod povrchem, jo, co všechno na tom Marsu objevil, no, Franta, a o tom, jak prostě, i o těch mimozemšťanech a Franta, on byl před ním a my jsme tam stáli, jo, tak jsme poslouchali. Franta to byl tak úplně vyděšený, že lítal po studiu. Říkám, co tady tak lítáš? On říká, no tohle to jako, teďka, jak já mám teďka povídat o zemědělství, jo, když on mi to vypráví o Marsu a o mimouších, jak je tam vidí, a on že... mě vyprávět, jak správně pěstovat brambory, no. Že to pro něj trochu silný kafe. Co já teďka mám povídat. Ježiš, no ten z toho byl, viď, pamatuješ, tam úplně vyčízený, ale říkal, já mám, hele, ty videa nejdou říká, za sebou. On tady vypráví o UFech a já mám vyprávět o bramborách. To po mě nemůžete chtít. No právě. No takže jako, myslím si, že všichni jsme měli sraz a říkali, hele, už jsi nastoupila. To já jsem říkala, my nastupujeme s Alžbětou do kosmické lodi. Prej, kde? Já tam u Olomouce na poli. Franta říkal, hele, nekecej. Ty kosmonauti se připravují, celý roky trénují. Ty tady budeš vykládat, že cestujeme, že nastupujete v Olomouce na poli, nebo u Olomouce na poli. Já tam, no hele, Pavel Roško tam nastupuje, jako. No takže jsem tam, jako, bylo tam boží dopuštění z toho, veď, z toho. Ne, tím se, když se taky všechno rozsekáš. No, tak se mě teďka v létě, jsme měli sraz zase, tak se mě ptali, já jsem říkala, ještě ne. A oni říkali, jak to, když si to říkala před dvěma lety, já tam ještě nenašel pravý čas, jako jo, podle Pavla. Ale nastoupíme, to mám, slibuju. Takže myslím, že jsem to tam rozmetala všechno. Taková normální rodinka jsme. No, my jsme normální teda. Nejsme normální, lépe řečeno, protože když to vezmeš, viď, ty příbuzný jeden od druhýho, viď. Já nikdy nezapomenu, když si hlídala Krištůfka, když byl malej, tak jsi mu místo pohádek o červený karkuce vyprávěla o Orchojovi, Chorchojovi. A pamatuju si, jak si pak s Čuka se, Pabře. A Čuka Pabře. Pak jsme byli na jak se jmenuje, Čuka Pabra? Čuka Pabra. A pak jsme byli na písku. Tam
byl nějaký, že to je všechno po Mongolsku, tam byl nějaký Mongolec. No, no. V tom pískavišti, jak když to upomíná s lopatkou v ruce. Víš, co to je orgon chojchoj? On chudák byl je vyděšený. Nevím, no to bys měl teda vidět, to je obrovský červ. To vlastně jsem... Já říkám, mami, prosím tě, musíš trošku brzdit. Aby mě za to nezavřeli, aby nepřišla sociálka. Ono toho bylo víc, těch příšer, viď? Lidožravým tygrovi. Tak to byly babičiny pohádky, no, jo? No, kněžce, takže Krištof... Jedna příšera větší než druhá. No, to byly vlastně takové jako brožurky od pana Mackerleho, Ivana Mackerleho. A mě to zajímalo a tak jsem si to kupovala, až by tady přišel, když mi ho tam dala, když nebo byl nemocný, jsem ho hlídala, tak jsem mu četla tyhle ty příšery jako různý, jo. A on to rád, on přišel a hned vytahoval ty brožury, jo. No, právě. Tak oči navrhla mi, no. To měl jako horor, že jo? No, ono, když no, mu tady vyprávíš o obrovském písečným červovi. No, to jo, toho nejvíc zaujalo právě. A pak to vymáhal na dětech. No, on právě. A hrozně s lopatkou v ruce, aby na jestli nebudeš no, vidět. No. To byl kluk z Mongolska, na pískovišti s mámou a mu říkal, ty jsi z Mongolska, i když mluvil česky, ano. A víš, co je to Olgoj Chorchoj? A mu říkal, ne. A on na něho s lopatkou, ty nevíš, co je Olgoj Chorchoj? Kluk začal řvát a utíkal k mám. Ona na mě přišla. Co tady klukovi tady napovídám. Já jsem říkala, no Olgoji Chorchojovi, vy ho neznáte, no to my ho neznáme. Tak Krištof už s ním nechtěl kamarádit, že nezná. No a on právě, tohle to psal pan Ivan Mackerle, to byl takový vlastně cestovatel za těma záhadama. Takže vlastně já jsem ho poznala v Chotěboři, když jsem jezdila na ty festivaly tam, ezoterický. A on potom už nic nevydával, já jsem říkala, on asi už zemřel, nebo co. Teď otevřu dveře v Chotěboři a pan Mackerle tam seděl za stolem, tak já k němu říkám, Ježíš, pane Mackerle, to jsem ráda, že vás vidím, já jsem myslela, že už jste umřel, jako jo. Teď on koukal. Říkal, právě já kupuju vaše ty knihy a teď jsem nic jako nenašla, počítač nemám, takže jsem se nemohla najít, co jako máte novýho, nebo jestli žijete. Takže z toho byl taky šokovaný chudák, ale potom nakonec jsme se spřátelili, nejenom v Chotěboři, ale potom jsme ji natáčeli s ním krásný videa. Bohužel opravdu už odešel, jak říkáme, na druhou stranu, ale Krištof ho poznal, protože jsme byli na Evolution, na výstavišti a on tam taky přišel, já jsem ho tam teda pozvala, no, já jsem tam ještě byla za galerii Cesty ke světlu a on hledal galerie, našel cesty k sobě a Krištof tam podepisoval tu knížku svoji, viď, jako teda, co o něm psal. Anděle. No. A on jako říkal, já hledám jako babičku, no tak Krištof mě tam přived, jako jsme byli kousek od sebe, takže Krištof ho vlastně poznal, jako, no. A povídal mu, že... No, když to měl jako každou večerní lektýru od no, tebe. No, já jsem mu právě říkala, že jako... Znal všechny no, červy. No, on potom, když mi, potom jsme tam byla znovu v Chotěboři, a on vydal novou knížku, tak mi ji podepsal jako a věnoval ji vlastně Krištofovi, že prostě, že jako mu přeje zase, aby šel v jeho stopách, viď? To jsme zase jezdili do té Chotěboře, no. Že tam vlastně, tam bylo takové setkání, to Milan Knot to tam jako pořádal, vynikající taky pořadatel a vůbec to tam vždycky mělo úroveň přednášky. A teď jsme tam seděli okolo ohně, už to bylo asi po půlnoci. A teď tam vyprávěl Honza Rečer, taky bychom měli dát video na jeho dáme. Počest. Vyprávěl jako ze života, ale tak, že jsme se válili všichni smíchy a já říkám, Ježíš, ten by byl dobrý do humoru, jo.
A on najednou se sebral, odcházel a já jsem říkala, ježiš, on mi uteče. A já bylo prostě ještě pozvat. Připomeň, že bylo 1 hodina ráno. To už možná byly 2. 2 hodiny ráno. No. Já pom, ježiš, on mi ten chlap uteče, já ho potřebuju pozvat, jak takhle já zvu ty hosty, viď, no. Jak je vidět, viď, prostě. No, on šel do lesa a já za ním, jo. Říkám, on mi uteče a teďka on šel do lesa, ale se, jak se vyčůrat, jo. A já jsem si myslela, že mi uteče, že to byly také různě ty chatičky, jo. No, no já, a on zase, jako teď mě viděl, že za ním jdu, tak zase popoběh do lesa a já za ním a teďka ustál za stromem a otočil se a zařval, co chcete? Co si myslela, že doví co? Já. Pozvat vás na natáčení. Mám cože? Teďka! No tak mi došlo teda, že jako, že se šel tam, víš, že mi neuteče. Tak jsem tam na něho počkala. No on teda koukal všelijak, jo. Co nečím? No, já říkám... Že stíháš noci v lese? No, říkám, no jako to, jako tohle se mi ještě nestalo, tohle, jo. Já pám, no mě taky ne, no, ale já mám pozvát hosty, tak vidíte, že se snažím. Říká, no až moc, jako jo. A mě pronásledujete po lese. No právě, když jsem ho potom nabírala, tak on mi říkal, já jsem začal něco hroznýho. Ve 2 hodiny ráno tu se vyčerat do lesa nějaká důchodkyně za mnou běží. Stahuju kalhoty a došlo mi něco, kdyby mě chtěla znásilnit. Tak zařvu, co chcete, a ona mi řekne, já vás budem natáčet. Tak si asi dokážeš představit, co mi probíhalo hlavou. No. No mě to nedošlo, protože... A teď on takovýhle věci já nedělám. Říkám, to bude dobrý, to budou cesty k sobě, jsem mu řekla. No. Úplně divoký stav. No on z toho byl špatný. Že jako za ní běháš po lese, až ho chceš natáčet. No potom to všem vyprává. On byl humorista. To... A ještě cesty k sobě, ale on třeba rozuměl cesty v sobě. A říká se s tím divokým, říká, já už taky mám svůj věk, nejsem žádná teda, nejsem žádná bomba. Že taky už prostě je bříško a tak. A on říká, no, tak on taky. Důchodkyně hodí bolest a chce mě natáčet. No, no on taky říká... A začali jsme s ním pak úžasné věci. No, on potom říká, to jste si teda vybrala dobu. Já říkám, no dobu. Já jsem myslela, že mi chcete utíct a že už se s vámi nesejdu. Já se s vámi chci domluvit. A on si myslel, že o něčem jiným. A on si totiž právě myslel, že natáčíme nějaký porno. On mi to pak řekl, že to vůbec nechápala. Já, proč tam se mna přišla ty, že snad to nevypadala. A že si to pořád v té hlavě v noci v lese nedokázal poskládat, jo, co se děje, co se po něm chce. No, to bylo, tak to no. Se nám ještě nestalo, věď, aby cesty k sobě takhle zaměnil někdo. No, tak on potom teda se přesvědčil, že to jsou jako normální televize, i když internetová říkal, ale jemu to bylo jedno. On je, taky jsem říkala, že tam dáme video, to první díl s ním. Je vynikající, on taky byl takovej humorista prostě a proto mě zaujal. No ale teď jsem měla strach, aby mi neutek, viď? No. Takže takhle já zvu hosty, jako jo, no. To už jsme říkali korekat, ale já to miluji, máme, když si začínala pracovat s počítačem, tak jaký si psala hezký mail a dívala se, že ti nikdo neodpovídá, že jsem psala Marie Matka Alžběty, pracovnice cest. No to už jsem vlastně říkala. No, to je tak roztomilý. Víš, že se jako nemám rád, ještě opakujeme, oni řeknou. A ty Alžběto, on mi pořád nikdo neodpovídá. Říkám, mami, co tam do těch mailů píšeš? No já se třeba podepisuju Marie Matka Alžběty. Říkám, mami, ale ty lidi mě vůbec neznají. No to já právě takhle zvu lidi, jo, potom mi nikdo neodpoví, protože jsem vlastně říkala, viď, kolikrát, že mi dali z té adresy, tak jsem je pozvala, teď jsem nevěděla, jak to mám uvíc, tak jsem napsala Marie Šorfová matka Alžběty, jo, no oni mi nikdo neodepsal, no bodej by odepsal, protože lidi neznali cesty, viď? No právě. No, že to byly jako... No tak potom se to všechno muselo vysvětlit, viď, no. No to já mám furt takový nějaký
prostě trapasy. No, to jako z toho nevyjdu nikdy, viď? No, ale já teď si nemůžu vzpomínat, já tady už piju třetí sklenici šampáňu, abyste si nemysleli. A ještě jsem vypila. Všichni se vzadu směju, tak jednou za rok se to můžeme dovolit, že pořád tady pracujeme, tak no, dneska se radujeme. To mi říkala právě paní v Ostravě. Já se to pouštím, ty máš humor, když jste s panem Uzlem, jak se tam excelovali s Alžbětou, já pám, no to tam musíme dát ještě na Silvestra, protože on, už to bylo takový košilatější, jo, jak, no, a tak to jako by si vyžádali, viď, no, a vlastně taky mi ještě zase říkala jedna paní v galerii, já miluju tu vaši cestu, jak jste nastupovala, vystupovala, trénovala, kajak, viď, no. Já jsem říkala, no jo, no tak to s člověky blbej úplně, viď, no. Všechno tam máme, že vlastně v humoru, v sekci humor, no, tak tam máme tyhle ty příběhy a jich tam spoustu. Já zase miluji tvůj Egypt, jak se tam zvonili na toho Egypťana. No to jsme taky říkali vlastně. To je prostě, byly prostě, to krásné časy. To jsme jezdili právě čtyři kolegyně z novinové služby kdysi. Tak jsme jezdili hned, jak se otevřely hranice v roce 90, tak jsme takhle jezdili. Jo, to jsem ještě neříkala, jak se Slavina posrala, viď? Můžu to říct na Silvestra? Ale jenom na Silvestra. Jenom na Silvestra, jak to můžu říct. My jsme zažili opravdu čtyři, no já hlavní strůjce, viď, ale Slavina mi sekundovala, to bohužel teďka by se dožila 90 let, tak bych na ní tuhle tu vzpomínku dala, jak se posrala v autobuse. To jsme taky cestovali jako takovou poznávací zájezdy sami, takže nás honili, viď, ale aspoň jsme něco viděli, viď, no. Tak jsme jeli po Itálii, to jsme vyjeli večer, a jako přes noc a skončili jsme v Římě, jako v Římě a potom jsme jeli do vlastně na jih Itálie do Neapole a Sorrenta, jo. A teďka ráno, když jsme cestovali celou noc, tak jsme si tam dělali snídani, tam jsme se myli v umyvárnách, viď, a teďka a Slávka tam měla rozloženou snídani, jak pro 10. Já říkám, hele Slávko, ty říkáš, když se nasnídáš, že musíš dopoledne běžet, ale ty to tady máš jak pro všechny. A teď nastoupíme do autobusu, jak potom poběžíš v autobuse? Ona říkala, tady to je všechno jinak. Ale nebylo. Slávka se nadspala, jo. A my jsme jeli do toho Sorrenta. A Slávy nám říká, seděli přede mnou, my jsme seděli s Jarkou za ním a Slávina říkala, musím stavět. Já tam, a co? Autobus. Já říkám, Slávko, já jsem ti tohle říkala, jo, že ty jdeš po snídani, jo, a teďka vlastně jsme vyjeli, no, tak Slávina, nedalo se nic dělat, že jo, no takže tak hele, dojdi za řidičem, tak já za řidičem, jako blbec. Já říkám, pane řidič, prosím vás, můžete zastavit, kolegyně je špatně, to víš, že jsem neřekla, že musí na záchod. No tak musím až na parkoviště, no tak zastavil jakože nejbližším parkoviště, že mu to bylo kousek a Slávina se mezi tím posrala. A teďka jsme vystoupili. Jo. A Slávina říkala, pojď za mnou, no tak já za ní, za námi se to táhlo, že jo. A hned na záchod, jo. Teďka, já říkám, no hele, oni, Slávka říkala, nebylo nic vidět, já mám, hele, dobrý, akorát lidi se zacpávali nosy, protože jsme cestovali tím autobusem, jo. Jsme dorazili na záchod a teďka, já jsem tam jako hlídala, a Slávina prostě vyšla a prala si spodňáry v umyvadle, jo, posraný s odpuštěním. Teď, a
Ale co pak to? Doufám, že lidi u toho nevečeří. No počkej, ale teďka přišla, teď přijel autobus rakouských turistů, že to bylo na ženy rakousky, a teďka ty rakouský dámy, to byly v našich letech, ale to byly dámy, jo. To my jsme byli oblečený na cesty, takže jsme vypadali všelijak, no jako na cesty, nám to bylo jedno, že jo. Prostě tam lezeme po horách a plazíme se okolo jezer, viď, a no, pěšky všechno. No takže zkrátka Slávina tom uvedla, prala ty spodňáry a ono zkrátka se jí to ucpalo, to umyvadlo, jo. Teďka ty rakouský dámy nastoupily a já jak hlídala, tak jsem jakože, jo, ty nosy takhle registrovali, kde co je, a teďka došli k té Slávce a teď viděli, jak tam s odpuštěním hovínka plujou po umyvadle, jo. No to byly pohledy. Já říkám, ježišmarja, no to je ostuda. A všechny ale hned vyjeli, víš? To se ale nedivím. V ránu vyjeli a říkám, Slávko, celý záchody pro sebe. To je mezinárodní ostuda, jako jo. Ty to tady, prosím tě, hele, to je cejtit, a oni tě viděli. Ona říkala, no přeci je nevyhodím do koše, to jsou ještě zánovní spodňáry. Teď jsme vyšli. Oni tam čekali, až vyjdeme, se tam byly jenom dvě. A teďka celý ten autobus ženských, navoněných, načančaných, jo. My jsme vylezli, Slávka, ty spodňáry v ruce, tak... Říkala, ale šlo to pustit, já pám, ale umyvadlo je ucpaný, jo. No hele, my jsme šli, jako když jdeme na kalváry, jo, tou cestou. Oni, jak po nás koukali, i na mě pochopitelně, jo. Já ji Slávku půl kryla, protože ty kalhoty, co měla takový světlý, ty se nemohla vyprat, jo. No takže, tak jsem ji kryla, takže Slávina sice měla vypraný spodňáry, ale kalhoty ne, viď. No, takže to jsme šli, oni, no na to nikdy nezapomenu, na ten, jak jsme procházeli, jak na nás koukali, si mysleli, no to je povl, jako jo. Oni ještě se podělají a perou to tady v umyvadle. Já myslím, že už tam ani nešli. Že už tam... No a teď nastoupili jsme do auta, jsme vyšli jediný, my dvě nějak snad. Protože lidi... Ostatní ten problém neměli, jasně. No, tak já zase za Slávko, teďka jak jsme procházeli od řidiče, jo, takže lidi zase, jo, protože... A já... Slávko, nemáš na převlečení jiný kalhoty? No mám, ale dole v autobuse. No přece nebudu teďka hrabat dole v autobuse. No tak celou cestu také jsme absolvovali až do Sorrenta, jo. No. No prostě, no takže Slávině by bylo 90, tak to na její vzpomínku, vej. Teda tak já jsem to ještě nečestnou vzpomínku. Ještě no, diváci vám je neznají. Na její čestnou vzpomínku, takhle, jak jsme cestovali, no. No to jsme právě taky... S úctou vzpomínáme. No, ty taky ona, jako, taky byla číslo, viď? No, to jsme zažili právě na cestách, ty největší trapasy, víš, no. No to v tom Sorrentu právě, teď oni, že tam nejsme hlášený, jo. Tak to nebylo možné, protože to už bylo zaplácené, měli jsme být v těch apartmánech. No a oni, že tam nejsme hlášení, tak než se to všechno vyřídilo, tak jsme tam seděli, no autobus celý zamořený, jo. Potom, když to vyřídili, takže teda, že to tam oni tam jako spletli, tak nás dali do těch přívěsů, jo. Normálně do přívěsu. No, takže jo, Slávina byla ráda, že už prostě, že bude prát zase, viď?
Jenže do přívěsu, no. To prostě byl jenom přívěs, jenom postele, viď? No a nic, tam do sprch a umyvadla na záchody, to byl kilometr pěšky, no tak Slávina se hrabala s těma kalhotama. Ale my jsme ještě takhle bydleli vedle sebe, my jsme spali s Jarkou a teďka jsme zjistili večer, no a oni potom teda Italové, že nás poškodili, tak nám uspořádali večeři v půlnoci, jo, se šampaňským a s pizzou, no prostě, no a teďka my jsme potom večer se chtěli zamknout a ono to nešlo, my jsme s Jarkou nemohli se zamknout, jo, jenom zvenku, zevnitř ne. No tak teďka v půlnoci, prosím tě, bádej, že nemůžeš se zamknout, byť v kempu, to byl veliký kemp. No, tak teďka Jarka říkala, no to není možný, tady nemůžeme spát nezamčený, co kdyby nás někdo připadl. Já pám, hele, ty bys mohla křičet hurá, kdyby nás připadli. Ona, seš prostá, ty taky, jo? Hurá, že nás připadli. No tak já na holky. Čili dveře do kuřán. Já jsem přivala na holky, pojďte nás zamknout. Se zamkněte sami, já pan, my nemůžeme. No to není možné, tak to šli zkoušet, opravdu to nešlo ze mě zamknout, tak nás zamkli zvenku a klíč si vzali k sobě, jo. No, teďka prostě my ráno stávali a chtěli jsme na záchod a teď jsme byli zamčený, jo. Tak já řvala z okýnka, z přívěsu. Koukejte nám s odemknou, musíme na záchod. A teď ticho, jo, a teď lidi chodili z našeho autobusu, chodili okolo, říkali, prosím vás, tak proč se neodemknete, já pam, my nemůžeme. No prosím vás, jako teď tam znamená celý autobus šel okolo a holky byly ve sprše, jo. Tak jsem říkala, Ježíšmarja, co já my budeme dělat, Jarka hledala už něco, nějaký umyvadlo nebo kýbl, tam nic nebylo. Taky říkali z toho zájezdu, jsi pěkná trojka, to je největší pěkný éra. To se nikomu nestalo, jenom nám tam, jo. Tak potom přišli a vám honem nám odemkněte, my musíme taky. No tak jsme letěli celou cestu, kilometr, jako. No. Tak my máme takovýhle to, no. Různý to jsme měli teda, teď už bohužel vlastně. Dochází humor, viď? No tak dle těch cest to bylo vždycky jako, jo, že Slávina mě přihrávala, viď? Jsme byli dvě, teď už jak odešla, tak už to nějak. No právě jako člověk zjistí, když odejde, že vlastně jako, co pro tebe znamená vlastně, že jo, víš, jako. To určitě. No takže také to jsme měli, to jsme toho vyprávěli dost, toho humoru. No to i Slávka taky vždycky ráda přispěla, viď, no. Tak to já jsem si vzpomněla na kamarádku, to bylo krátce po revoluci, taky jsme hodně cestovali a ona měla teda orientační antitalent a to jste nezažili, vlastně jsme byli mladý holky, no, po škole, že jo, no. A otevřeli se hranice, tak jsme hodně cestovali, a první cesta byla do Bulharska. A já jsi s Vendulou, ne? No. Tak já jsem ji nemohla nikde nechat samotnou, protože ona se úplně všude ztratila. Ona se ztratila na Václaváku, na Karlštejně, všude. A pamatuju si, tranzitovali jsme, jeli jsme do Bulharska a já nevím, co to bylo, Chorvatsko, nevím kde. A zastavil autobus, ona potřeba si odskočit. A já jí říkám, dobře, pamatuju si, který je autobus, mě se nechce, zůstanu v autobuse. A teďka vidím, byl náš autobus, vedle byl autobus Holanděnů a pak byly ty záchodky. A Vendula se vrací. A vzala první autobus útokem, prostě nasedla do prvního autobusu, co tam stál. A teď já jí pozoruju přes ten autobus a ona se tam sedla na svý místo a vedle ní seděla nějaká Holanděnka. A teď ona tam jako se na ní dívá a najednou koukám, že začala brečet a říkám, to bude špatný. Utíkala jsem tam a říkám, Mendlo, co tady děláš? A ona tam brečela. A ona říká, tady jsou úplně jiný lidi a jinak mluví, já brečela, co má dělat? A říká, představ si, tady je víc autobusů. Tak jsem jí vyvedla z toho autobusu a to se jako stávalo s ní často, viď? Ona Vendula se ztratila i na Karlštejně nějak, no. Viď? A v noci jí přivedli policajti. Přivezli policajti domů. Chodila tam na pokračujících lesech a netrefila na nádraží domů.
Před chvilkou jsme se v zákulisí bavili o tom, jestli si každý vzpomíná na svůj největší životní trapas. No, všichni nás radili podpory, se jo. Podívej. No. Někdo, každý se schovává za kameru, nikomu se nechce prozradit svůj největší životní trapas. Jaký by si, mamin, ty pro sebe, jaký je pro tebe nebo tvůj největší životní trapas? Mně připadá, že všechny ty tvíti, já jsem opravdu toho zažila. Trapas na trapase, viď, no, teďka naposled v tom vlaku, viď, jak na mě koukali, jak na podvod. A my, mami, milujeme i to, jak si minulý do Brna a tomu pánovi si do rozkruku vylila kafe a začala se potom čistit. To jsem říkala, no. Tak já mám takovýhle cesty, viď. Pán byl celý divoký z tebe. To bylo naštěstí autobusem. Já cestuju vlastně autobusem, jsem vlakem snad jela třikrát v životě, hlavně jednou v Egyptě teda jsme se přesouvali k Rudému moři, takže to jsme jeli celou noc vlakem vlastně, no, tak to jsme spali vlastně, no tak to bylo, no potom u nás minimálně, viď? No, takže proto já vlakem jsem zanevřela na vlaky, teďka to můžu říct, protože to je pro mě teda, no. No jo. A tak já jsem si vzpomněla na svůj největší životní trapas, ale ten je teda opravdu hodně pikantní, teda můj největší život. No musíš taky říct, to není jenom na mě. No, ale ten teda stojí za to. To už je nějakých 17 let nazpátek, možná 17-18 let. Oni lidi mají rádi trapasy, jo. Že... No to miluje každý, hlavně o těch druhých, trapasy druhých. To... No, proto... Víď? No, já mám právě ráda Halinu Pavlovskou, že ona píše o těch trapasech, ale co se týká hlavně jí, protože ona taky v tom plave, jo. Takže, že bychom si rozuměli všichni tady. No to určitě. Tak mám ho říct? No to víš, že jo, musíš něco přidat. Prostě nějakých 18 let nazpátek a já jsem měla takový, jakoby velmi silný procesy, kdy jsem se ráno probudila a vůbec mi nefungoval mozek. Prostě celou dobu, celou noc se mi prostě něco... Prostě se mi čistil hlava. No a to jsem třeba se ráno probudila a vůbec nic jsem nevěděla. Přemýšlela jsem, jak se jmenuju, vzpomínala jsem si a to tak jako bylo jednou za čtvrt roku, za půl roku a to bylo opravdu zlý, se věděla, že ten den vůbec nic nevymyslím a že mi to vůbec ne, prostě mi nepracuje mozek, nefunguje mozek. A jednou ráno se probudím a říkám, vzpomínám si, že máme do Litoměřic a že tam mám přednášku. A říkám, to bude mazec, mě vůbec nefunguje hlava, no to bude strašný. A tenkrát jsem ještě měla malou červenou Felicii na naftu. A tak jsem nasedla a jedu a říkám, a tak jsem přemýšlela, co vůbec jsem prostě nemohla nastartovat hlavu. A poslední benzínka před Litoměřicema, OMVka, říkám, musím se natankovat, abych vůbec dojela. A teď tenkrát jsem měla úplně jako nově to autíčko a nevěděla jsem, že prostě nafta ještě má, jakože jsou dva typy stojanů na naftu, jednu pro tyráky, nákladňáky a jednu pro osobní auta. A tak jsem dojela, všude bylo plno a říkám, hele, tady jsou krásný dva stojany, úplně volný, tak si tam najedu a teď vezmu tu pistoli do ruky a říkám, tady dneska nějaká větší. Říkám, co se stalo? Teď jsem pozorovala tu pistol, tu dírku tam malinkou z té nádrži. Teď jsem to tam rvala a ono to vůbec nešlo. A já říkám, co se stalo? Asi se mi v noci zmenšilo auto. To není možný, protože vždycky mi tam ta pistol nějakým způsobem prostě se dostala do té nádrže. A dneska je nějaká větší. A teď jsem tam stala úplně zoufala s tou pistolí a říkám, tak a já to přelstím. Já najdu úhel, správný úhel a tou naftou se prostě strepím do té nádrže. Tak jsem odstoupila od toho auta, zkoušela jsem to úplně zcákaný celý auto. Říkám, já musím najít ten správný úhel. Říkám, kdybych byla matematik, tak si to teda správně vypočítám, ten správný úhel, že to tam takhle z dálky jako dostříknu. A teď jenom si pamatuju. Jinak prostě úplně jsem v té hlavě měla prázdno, že takhle na té benzínce na skle takhle byly přilepení dva Ukrajinci. Úplně v šoku mě pozorovali, co tam dělali. Jeden se smál, druhý byl úplně v šoku. A pozorovali mě, jak já hledám úhel, abych se strefila do té nádrže. Auto úplně zcákaný naftou. A pak jsem našla jako správný úhel a najednou jsem tam jako kousek dostřel a říkám, mám ho. A říkám, a teď si načepuju. No jo, jenom jsem se hnula a auto bylo zase znova zcákané. Říkám, tak já to nestrefím. Já prostě,
Tak jsem jako to a najednou vidím, jak jel kamion, přijel za mnou a vyklonil se z okýnka a říkám, co tady děláš? On říká, vypadni s tím prčítkem, tady se tankuje nafta pro nás. A teď mi to všechno začalo docházet. Já říkám, Ježíš, to je trapas. Já jsem nastavený pro kamiony. Teď ty dva Ukrajinci se tam prostě, to já jsem si to musela všechno samozřejmě zaplatit. A tak, a těm to zdaleka nekončilo. Byla jsem s tou úplně vyřízená, říkám, Ježíš, co já to mám za den. Mně ani nedošlo, že vlastně ta pistole je úplně pro jiný auta. A tak jsem úplně z toho špatná nasedla. A jak jsem měla jako úplně, mi bylo hrozně z toho a výčitky a teď tam byly takový dva mladí lidi a měli velkou ceduli, jakože cestují do Polska, jakože na autostop. A říkám, tak já se tím uklidním, tak jsem si je naložila do auta, úplně prostě bágly měli velký. A já říkám, vy cestujete do Polska, šel? A oni, ano. A já říkám, ale já jenom do Litoměřic a tu je 300 metrů odbočka z dálnice. Oni se úplně vyděsili v oči. A oni, no jo, tak to s váma asi nemůžeme jít. A říkám, no já vás kousek odvezu, těch 200 metrů vás popovezu. A oni nestačili něco říct. Tak já se s nima vyjela na dálnici. A teď najednou si všímám, že se jako pořád usmívají vzadu. A říkám, čemu se tak smějete, že mám tak blbej den dneska. A ještě jsem u toho byla sprostá, jsem nadávala, protože prostě opravdu strašný den. A to myslím, že nadává každý. A oni se tak směli, říkají, dobrý den, Alžbětko, my jsme z vašeho semináře. A já jsem úplně takhle se viděla, u mě už přišly břitky před očima, říkám, z jakého semináře. No my jsme byli na vašem několikadenním semináři. A já říkám, aha, tak vystupte. Vysadila jsem je po 300 metrech na dálnici. Posadila jsem tam bakli. Říkám, nezlobte se, ale já už dneska víc nedokážu. A odjela jsem do Litoměřic. Tak to byl mami můj největší životní terapas, ale to bylo ustuda na druhou. Tak to přežila ve zdraví, no. Jenom jsem se bála, ať mi u auta nikdo neškrtne sirkou. Protože celý auto, já jsem mami tak smrděla naftou. Pak jsem přednášela a všichni, co se to děje. Úplně jsem celá, jak jsem stákala si svý auto, taky samozřejmě sebe, protože jsem nemohla najít správný úhel, ani jsem ho správně nevypočítala. Takže se říkala, jenom nikdo nesmí škrtnout sirku, jinak já vybouchnu s tím autem. Tak to byl můj největší trapas. To asi nikdo nepochopí, kdo to nezažil, že prostě ti nepracuje vůbec mozek. No to víš, že jo, no tak. Že si myslíš, že se ti předne, že se zvětšila pistola, že se ti zmenšilo auto. To musíš. No hele, no lidi taky jako mají trapasy, ale oni to tají, jo. To, my jsme takový trouby, že to vytroubíme do světa. A teď je to lidský. Teď je to tak lidský a akorát, že prostě někdo se za tu svoji lidskost nějakým způsobem schovává. Ty mami určitě neschováváš. Ale jako se říká, že prostě nejvíce zasměješ cizímu neštěstí, což je pravda, jako jo. Protože... A ty zase se umíš smát i tomu svýmu a to se myslím lidem, nám všem na tobě líbí. Ono to je nejlepší se zasmát, viď? Protože ono ti nic jeho nezbývá, viď? Prostě. Tak já myslím, že tak konec. Jsme si ten svůj pohár vína už vypili, viď? No my jsme se chtěli přiťuknout jako na ten nový rok a já jsem to už skoro vypila, viď? Takže to je jedno, ale trochu tam zůstala. No já co bys chtěla divákům jste popřát k novému roku, do nového roku? No tak jako popřát, asi jako to myslím, že to by řekli všichni, jako že lepší rok, protože kdo si myslím, že tenhle rok řekl, že měl krásný rok, takže to bylo výjimka, viď? Že přesto jsme všichni docela nějak to odnesli, ale přitom vlastně si člověk nic nedělal, přesto tě to postihne, viď? Já nevím, jak to je možný, to je asi zřízený z hůry, nebo co, já nevím. No, ale jako by byl lepší rok celkově, jako to víš, to já vždycky si přeju mír a prostě mezi ty politice se to nějak lepší vždycky, aby se to zlepšilo, no, celkově, no. No ty taky můžeš říct, viď? A divákům my si každý rok přejeme, aby bylo líp, aby byl větší klid a mír. No. Aby jsme byli hlavně zdraví a aby...
Aby jsme všechno, co na nás přichází, zvládali. No, to zdraví hlavně, kdo potom má nějaký různý potíže, tak zjistí, že nejcennější je zdraví, což je pravda, viď? No a ty jsi říkala na začátku, že řekneme, že přejeme všem horší rok, že se to potom obrátí, že to je lepší. Ne, my jsme totiž se smáli tomu, že každý rok si přejeme, ať je ten další, ten nový rok lepší. A že zjistíme potom na konci roku, že byl ještě horší než předtím. A že každý rok se nám to zdá ještě náročnější a náročnější a náročnější. Tak jsme říkali, tak to obrátíme. Když si přejeme, že aby to byl lepší rok a on zrovna je ještě o stupeň horší, tak to obrátíme, třeba to bude fungovat. To samozřejmě fungovat nebude, protože prostě všechno má nějaké souvislosti v rámci transformace. Budeme si přát, ať to všechno zvládneme, přesto s radostí a grácí a hlavně ve zdraví. No to si přejeme. Přejeme všem. Přejeme hlavně vám všem. Já právě, jak říkám, jak chodím po těch festivalech, tak vím, že jak diváci přejít se s nám opravdu všechno nej, že jak to prostě, co pro ně znamenají, viď, no, takže jsem vždycky potěšila, jak to tlumočím, viď, no, ale ono to nejde všechny. No tak to říkám, že všem děkuji za podporu a přízeň, protože když to člověk potom slyší z očí do očí, tak to je milý, jako jo, že prostě, že takhle taky jako, že opravdu od srdce přejí. Takže mi taky od srdce přejem všechno, ne nejlepší, ale ne nejhorší, ale nejlepší, jo, takže že bude, jak říká Věra Várady, je to rok Merkura, že to bude ještě zrychlený, tak ještě rychlejší se připravte. No, což asi ještě, bude. Ještě, že dneska Silvestr. No, právě, tak dneska se všechno, dovolit. Všechno bere, všechno si dneska můžeme dovolit. No, právě na Silvestra si tak lidi odvazujou, tak jsme se taky odvázali, aspoň trochu, vy. No. Ano. To je ta lidská stránka. No, nás a to je taky hezký, to taky nemůžeme nikde. No právě, takže milí diváci, zachovejte nám přízeň a tak dále. Tak jo, mějme se rádi no. A buďme šťastní. No.